to, protože ty neumíš dát, ty neumíš rozpětát, který se bude neposlat. A pak víš, ty pak jsi do pržele, ať bude neděle, vezmi tě kdykoliv budu chtít, protože jsem dobrý a ty to víš a máš krásný boty, jsou Nike, ale když prosíš holku, aby ti dala na profil full like, tak si myslím, že jsi fakt ubožák. Jsi kokot a vypadáš jak požár, vypadáš jak maják, jsi kokot a už bys to neměl dělat, protože už nevím, co mám říkat, protože se tady Konec! Naužíš mu to? Jaká podpora pro delivery, tady nějaká podpora? Můžeme začít! 3, 2, 1, teď! Tady Harry Potter, mám svoji hudbu, kterou bych nevěla podpět. Jsem to já, prostě ženy, který umí hrát. Jenže tady JP, který to má na triku, myslím, že je dneska možná pod vlivem, že je na piku. Že tady rozjebal každýho čáka. Myslíš, že máš platit jako Elka, jenže takovej rapper to nebudeš hnedka. Jako je born, jako Money a... Teď se to nezdá, až repuješ tě, kámo. OK, kámo, možná mám jako... Regulérní, 40 sekund, tak pojď. 3, 2, 1, OK, možná mám jako Elka, ale když jsem slyšel tvoj holku, tak byla kurva mělka. Ona tam se nechtěla, protože tak tady nebyla. Kdyby neporodila, kdyby tvoje máma tě porodila, tak jsi nebyla. Když viděla toho zavyjebanýho nebyla. Viděla toho nekrysa, to nemůže dávat, když je nevinná, to se kámo stává. Ještě něco, máš to červený, ty se vždycky žují, on se nevěrný, ale on jako stousne, protože ti kouká na zuby, smrtí mě zuby, já už nevím, co bych říkal, že kdyby on se tady slíkal, tak se mu každý směje, protože ho považuje za geje. A jo. Tak to lidi, kdo se vám líbil víc, Benny? Ti to nebude. Máme nějaký téma. Moje máma! Ne, moje máma to nebude. Moje máma leží doma v posteli, kam. Já dám Jennymu téma. Jaký dáme Jennymu téma? Máš nějaký výborný téma? Ne, školní rok ne. Já dám Jennymu téma. Naše vláda. Naše vláda. Tři, 2, 1, teď! Je tady někdo, kdo má rád naši vládu? Myslím si, že ne, je to jenom stádo volů, který tady nemusíme volit. Mění se jako roční období, nebudeme volit, já nemám rád žádnýho Klause. Nebudu volit Schwarzenberga, nebudu tam valit toho spáče. Bude tady dennodenně spát, naší zemi reprezentovat, nebude to Okamura. Nebo jak se mu nadává, nejsem rasista, ale nebude náš stát reprezentovat, prostě to nemám rád. Musí to být nějaký člověk, který má cit, že nemám rád žádnou politiku, prostě nemá to ten hit. Nemá to, prostě to já politiku nesnáším. Píšu oni texty o tom, jak je nenávidím, tady teď něco tady točí, možná politice to ukáže. Yes! Tak co, Stejsky, máš nějaký téma? Nemá téma? Ne, to je zase politika, to nechci. Tak, hele, já chci slyšet teďka téma, který se nás všech týká, a je to konec léta. OK, ten lidi měl česká vláda, všichni víme, že má Barouka za kamaráda. Já mám léto, je to tu skurvený léto, kdy je všem teplo, všichni ho mají rádi, chodili si koupat, co dějí kamarádi, jenom si na to halo, skáčou všichni do vody, já tě tady sežu jako ryby po barvě. Kurva, to nevadí, mám léto, já na tebe seru, protože mě je vždycky zima v létě, protože prší, já byl jsem letos na Ibu kempu a viděl jsem tam tebe, jak si píkal fentu. Tam jsem já byl a ty jsi tam někoho ptáka včera hulil. Já vlastně včera nebyl, ale to vůbec nevadí. Čekej, to mám tady JP prozradí. Já ti to prozradím, tak pojď do mě, mám léto.
nepřišlo, ne? Nepřišlo vám to jako battle tady od JP, ne? No ale my jsme battle nechtěli, že jo? To je ten problém. Ne. Ale já to vidím, ještě každý si dá a kapelu 30 sekund a je konec. Jo, každý si dá ještě jednu a kapelu. Ale dáš to, tyhle, 30 vteřin, vole, co to je? Tak jo, začínáš. 3, 2, 1, teď. OK, tenhle týpek říká, že nemůže, já mu něco řeknu, dobrá strava ti pomůže. Protože já tě tady dneska zvedli v hlavě, vypadáš jak havěk. Vypadáš jak světá kočka, seš debila, s tebou by se nevyspala ani, vole, nějaká kočka. S tebou by se nevyspal nikdo, ty bys možná mohl píchat chlapa, protože seš debil a tenhle týpek to dneska nedává. Já nevím, máme ta kapelu, nevím, co bych ještě říkal, že on vypadá jak debil a vypadá jak Justin Bieber nebo Mýval, nebo... Konec! Tak ti nerozumím! Takže mám tady píchat chlapa. Jenže to tvoje zdravá strava není hravá, já mám rád KFC, McDonald's, co si můžu dát, abych měl pupek jako velký McDonald's. Nemám rád žádnou zdravou stravu, nějakou mrkev, kterou si mám dát a být zajíc, který jde na popravu. Ne, Počkejte! Tak se aspoň tady zeptáme lidí. Kdo si myslí, že měl vyhrát? Tedy neodcházej, nebuď srab, ty vole. Pivo počká, ty vole. Tak kdo si myslí, že vyhrál tady čepičkář s brýličkama? Ať pořádně zase! No. Tak, JP! Benny! Benny! Už je to jasný! Vůbec to nezměním! Peníze! Ale i když porota řekla takhle, tak já to nechávám JPmu, protože si myslím, že vyhrál určitě. JP! Vítěz je JP! Ještě klid! Vítěz je JP! Flašku mu dáme, za 10 minut začíná show, 3 tracky, maximálně! Ne, už nebude freestyle, možná potom můžeme dát ještě volný mic, ale teďka už ne. 3 tracky a máme